Tak čau lidi, vítejte zase u streamu z Fortniteu. Jsem Petr Marek a dneska se hrme zase sola. Budu se zase, takže pokud aspoň nějak se zase do top desítky, tak se zahráme to. Duo zkusíme a ve skvadech Max zkusíme. Ale jo, tým, ne, tým Rambo. Ne, já chci Mexiko. Halo. Si pohod, my se mohli zahrát. Pozveme si někoho. Krtečina. No, bychom se... Jo. Zároveň tím odpůl, že se mi to připojí. Tak. Problema je další retrokruh. Schválně. Ne, počkej, když Battle Passu nemůže vyjet. OK, můžu. Ne, ještě ne. Vision! Oh shit. Oh, Cold Strike. No. Čeká. To jsou nehezké. Če to je? Jo, alko. Jo. A to je. O. Tak to se mi ho nějak líbí. Victory Lab, jak to chci. Ale jako nemůže ne... Smudmu. Co to je smudmu? Ne, já chci to bude. Co? Sejče. Tak tady, OK. Spony je lidi hodně těžký, jo? Jestli znáte pravidla, tak víte, o čem mluvím. Znáte tyto pravidla, jako... Pajko, hard. Co je, ne, 10 nás? Jsem to... Je tam nic. Jo, ten... Golf... jak se to jmenuje? Rim... Golf... Jak se to kurně jmenuje? Ten golf club se mi zdá, že potleská nějaké golfové nebo co. Jak to bude, jo, já chci ne, já budu tančit. Salty Springs, beru, to jsou lidi ze Salty Springs, jo, mají rádi to, co jo, a padají hodinu. Když je tam budu první. Oh, tak ten drahý Agustej.
Sakra! Ne, ne, prosím. Stop. Já ještě nic, že vlastně. No tak já jdu na ty slova teďka. A už mám místa, kam dopadnu. Beču. Tak, okej. Okay. Play match is sedm, okej, okay, tak je moc easy. Jistí. Slovami půjdou ruky. No já skončím hej na jednou stýže. Kdyby se já byl. Já zase mobituji nějaký. Ne, nechci. A Filip Orce mi ještě říkal, že pse mu to prý seka, nebo že se to seká. Tak to je kvůli tomu, že mám blbě nastavé tady. Tomáš. To bych se šel do playgroundu. Uši to, že to je padej. OK, tak bye bye. Užívaj. Hej, neko. Co to tam biskupu? Hej, hmm.
Minha arma é outra aqui. Não é o caju. Tem uns mais meninos pra dar o chico mesmo, né? Não mexe, chato. Sacra aqui. Exato, caju. Se duas cartas de craque, deixa que se pode usar rato. Gostei. Não é nem dobrar, né? Tu soltou uma arma até snipe. Pamchando uma arma. Um cobeiro. Bandagem, backpack. Deram. Já tinha. Bude to víc jako samý hřovat. Je to prostě snajperka. Takže jdeme do portrét. Jo, okej. Už to je čisté nebylo, okej. Tak do shotgunu raději. Shit. OK. To bych se raději oběhl jako. A jde vám takovou menší radu. Pozor na křáky, jo? Ty neraz mě zabili. Tady snipe tam. Ježiši. No dobře, mě skara. Legenda. Já jsem asi vzít double pistolky, ne? Já jsem nikdy, že spíše. Ježiši.
No, přesně mi kašl, to je divný. Já jsem moc nenaspal. Já jsem asi do 1 hodiny hrál, do noci. A mohlo se hářit pomoc. Jedku tak. Musím. Co se štěje přátel mám? Tak ok, nikdo tak nikdo, ok. No jako playmatches, to je, já se až mám taky challenge, ne? Nebo nebo animation. Ale jo, hej, co mu dal, obřel jsem 87 shieldů. Měl jsem měl si double pistolky. No a potom nakonec měl vzít tu sniperku ještě jednu a dobít ho. To je jako byla sranda. Ok, už jsme tady, už jsme tady. Ok. Oi. Salty Springs. A my to udělali na té kruzce. Takže už najde, nebo na té čtyřkolce. No, půjdeme na Frosty Flight, ne? Jdeme tady. Jo, už mi ho někde přes těch. Popadla už asi aj na tuto horu. Ok, jsme za mě. To plné šilda aspoň.
OK. Jak všude všechno beru. Budu jsem to živlu. Jo, taková košurka. Nějak nám jednou jen budu potřebovat, jak ne, OK. Ty foko. Měníme. Tak akorát zastaví tady. Ne, to nechci. Tak to je vlastně hnedka. O ne. Shit. Jedem. Jeď. Shit. A teďka vážně jako jež.
Vidím. Oh shit. Tak, toto. Dělej. Sakra. Ale okej. Tak 16. Majo, Majo. Běž prosím vedle. Prosím. A neřvi. Tak to zahrnu do kabeče. Kdyby se mohla udělat tři výhry, tak... Tak. No okej, tak... Po něco. Jsem takový spíš aktivní Fortnite hráč teďka. Fortnite mě hodně baví, ale tady nemůžu. Ne, kurňa. Tak ne. Tady spring, znáš, v těch šelc. Je to neoznačený. Tenhle hauček je jako krásný. Teď byl jinší barvou. Tady je pohodně krásně jako. Tak
si vezmu ty. Prej forna je hráči ví, že mi dají pozor na auta. Můžu začít pípat. 90, OK. Za 150, OK. Oh shit, tak jdu jako robit. Takže už bude se nacházet tak toho tam. Takže jsme hodně daleko. Jo, to jsou houbičky. Halo, nesekáš se! Ježiši, no. Jo. Sakra. Jsem vypol. Ne. Už to už bych měl vyraz. Děkuji. To bude zase hodně, to bude stačit.